Johnny, mám pro tebe dopis. Milý Johnny, vím, že uběhla dlouhá doba od posledního dopisu. Už 2 hodiny přemýšlím, co napsat. Jestli mám být upřímná, tak už to nevím 2 měsíce. Prosím, odpusť mi to, co se ti chystám napsat. Vím, že je to ta nejtěžší věc, jakou jsem kdy musela udělat. Můj život bez tebe nemá smysl. Takhle už dál nemůžu. Je mi to líto, John. Ona si našla jiný. Proč si nezavolala? Proč si mi nezavolala? To jsem si nezasloužil jiné vysvětlení než dopis. To se mi nemohla zavolat a dát mi šanci, která by změnila tvé rozhodnutí. Nedlužila si mi to. Nemohla jsem. Nemohla? Byl jsem pro tebe tak málo, že si mi nemohla zavolat? Proč? Prostě nemohla. Odpověď, proč? Proč ne? Tak proč? Protože jsem nemohla. Chci znát odpověď. Kdybych i jen zaslechla tvůj hlas, rozhodla bych se jinak. To je to, co jsi chtěl slyšet, Johne, proto si vážil tak dlouhou cestu? Měl si to tam těžké, ale proč si myslíš, že to pro mě bez tebe bylo snadné? Věř mi, že úplně každý den bez tebe byl jen nekonečný maraton. Tim byl nemocný. Byl nemocný a potřeboval mě. Potřeboval, abych mu pomohla. Potřeboval, abych mu pomohla s Allenem, se vším. Byla jsem sama, nevěděla jsem, co dělám. Já jsem to neplánovala. Vůbec jsem nevěděla, co se mi stane. Ale stalo se. Nemysli si, že jsem se nesnažila. 1000krát jsem vzala do ruky telefon a zkoušela ti volat. Myslíš, že je pro mě lehké tady teď před tebou takhle stát? Chci ti něco říct. Když mě postřelili, chceš vědět, na co jsem v tu chvíli myslel? Těsně předtím, než jsem ztratil vědomí. Na mince. Zase je mi 8 let a jsme na výletě v Mincově. Poslouchám pána, který vysvětluje, jak se mince vyrábí. Jak se vysekávají z kovových pásů. Jak se jim lemují hrany. Jak se razí a leští. Jak jsou všechny jednotlivé šarže kontrolované, aby neunikla ani sebe menší nedokonalost. Najednou se mi to vybavilo. Jsem taková mince v americké armádě. Byl jsem vyroben v roce 1980. Vysekli mě z kovového pásu. Vyrazili na mě obraz. Vyleštili mě a olemovali. Teď v sobě mám 2 malé dírky. Už nejsem v dokonalosti. A ještě něco ti chci říct. Chceš vědět, co bylo to poslední? Než jsem pomyslel, než se všechno ponořilo do